Tak čau, zdravím vás u mojho ďalšieho videa. Jo, docela divný pozdrav, jo. Dneska s vámi jdu probrat docela vážnou tému, takhle vážnou tému, protože si musím změnit jméno mého kanálu, protože porušuje zjevně autorské práva, protože prostě tuto je Alien Romulus, tu jsou já, lebo mám také jisté jméno. A tuto je Halien. Jenom prostě musím si změnit jméno, že na Alien, lebo prostě porušujem autorské práva, lebo... Ale jakože ten film mám rád, ale docela ma naštval, že som si teraz uvedomil, lebo ja keď som si zakladal svoj kanál, tak mňa iba tak napadlo, čo sa menovať Alien, vole. Jo, to je dobré, to tam dám, vole, to tam dám, jo, to vydělá peníze. Vydělal to peníze, nejenom porušujú autorské práva. Jo. Takže to musím změnit, budu se volat Alien. Jo, doufám, že to budete číst normálně. Alien. Ne Alien, vole. Ne, že přijdete za kamarádou. Ten Alien, vole, natočil nové alienské video, vole. Jak to jeden týpek udělá, tak mě mrdne. Jo, a opovažte někdo říct, proč mi docela svítí to světlo toxichtu, protože ho mám rovnou vedle seba tu a mám ho namířeném toxichtu. Ale nějaké osvětlení musí být. No a to je pro dnešní video všechno. Doufám, že se vám nelíbilo. Dajte like, odběr, zvoneček. Jo, jak se vám nelíbilo, tak nemusíte dávat nic. Alebo dáte dislike. Já budu smutný, budu mít 2 depky, vole, protože byste dal dislike a napísali jeden hate komentář, že jo, ne. No, dělám si srandu, prostě, jak budete chtít, můžete dát odběr, like a k tomu odběru zvoneček. A to je pro dnešní video všechno. Zatím čus!